Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry toho Warhammera z našeho Let's Play za Norsku. A Wulfric s Trogem cestují zpátky domů, aby se podívali za ženami a hlavně naverbovali nové muže, obměnili trošku své armády. Možná, když budu obměňovat armády, mohl bych ty starý dát Surtovi, že jo? To je fakt, a naverbovat to u nich. To není špatný nápad. Vidíme. Dáme hlavně odkliknout kolo, protože tím vždycky začínáme, že jo? Každou epizodu s Warhammeru. Tak, já tam bych, hele, to bych mohl docela možná asi odkliknout kolo. Hele, on se vrátil, on tady má celou armádu v Ostland. Praise Sigma. Valmir von Raukov. OK, Raukové. Asi se uvidíme, hele. Wulfriku, pojedeme do pohřebiště drakarů. Počkej, kam jdeš, ty vole? Kam jsi šel? Ten pohyb je tady tak... No proto. Vidíte to? Já dám do tohohle. A on to objíždí po pobřeží. To je nesmysl, nesmyslná. Protože ono, ten pohyb vlastně bere, že jsme na zemi. Tak on nebere, jakoby, jo, protože když to takhle podržíte, tak... nebo... Jak to vysvětlit? Když někam ukážete a podržíte to pravý tlačítko na té myši, aby se vám zobrazila ta trasa, kudy jedete, a ta trasa je delší než jedno kolo, jo? To jsou ty barevné šipky, že? Žlutá, červená, modrá, blablabla, tak jde o to, že když jsem na souši, tak evidentně ta hra bere tenhle pohyb, jakože ona vám to ukáže tu nejkratší možnou cestu, tak když jsem na souši, tak to bere jenom po souši. Ale nebere v úvahu, že já můžu vjet na moře a jet takhle s kratkou. Až když jsem na moři, až když jsem vyloženě ve vodě, tak najednou ta hra vidí, že jsem ve vodě, tak počítá i jakoby s pohybem přes vodu. To je stupidní, jako fakt. Tak, ne, výměna jednotek ne. Nemůžeme ale verbovat, protože jsme v pochodovým, že jo? Musíme, počkej, hele, s tebou já můžu ještě vyjet. Teď otázka, kam já pojedu, ale... Tak, Trogu, my jsme v pochodovým. Takže takhle. Dobrý, počkáme zase kolou. No, zatím můžu verbovat Surtovi nějaký jednotky asi. Budeme mu verbovat něco? To je, počkej, to je fakt jako otázka teďka, jestli... OK, budeme mu verbovat něco. Zuřivá Mantikora, kde to máme? My to máme tady v těch konklávách, ne? Nebo kde to je? Tady máme šampiony nějaký. Hele, já mu naverbuji nějaký vozy asi. Určitě jezdectvo. Tady máme mamuty krutýho válečního. Obra mu naverbujeme. A kde máme nějaký ty Mantikory? Tábor Sarlů to není. Ani v pevnosti osudu. Oltář z plozenců je má? Proč je tady tohle? Pro boha. A tady proč je tohle? Kde je Mantikora, sakra? To je tady. To je u trolu, je. To je za budovu, to je tahle budova. Tady je zimní hranice, tábor Sarlů. My to máme, nemáme to tady? Ne. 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 Kde to mám? Kde to mám vybudovaný teda? Já mám někde vybudovanou, aha, budovu. Jo, to je tahle budova. To je tahle budova. Tady je zuřivá Mantikora. A můžu tady verbovat troll. Já to mám v tá přece, že jo? Čekej, tady to mám přece. To není ono.
Tady to mám. A tady to mám, ono to je schovaný. Jo, jo, tady to je. Dobře. To znamená, že bychom museli jít až sem, což se mi úplně teda nechce. OK. Surto, my tady nic moc verbovat nemůžeme, co? Tady jenom základní jednotky. To znamená, my pojedeme do stábora Sarlů. Sarlové tady nic nemají, to je škoda. To znamená, že vyrazíš asi do Aislinský konkláve, tak. Tam naverbuješ nové jednotky a tady je to tak nějak všechno. Dobrý. Jo, ještě mimochodem. My máme tyhle výzvu, což je Virmu. Bychom si mohli dát tohle z toho. Příští kolo. Ne, obměníme ty armády a dáme si to. Kde se to zavírá, ta letnička hrozná. Tak. Dáme, obměníme armády. Všechno to vylepšíme, přesuneme, prohodíme a vrhneme se na výzvu, no a pak vyrazíme směr. Oh, zničili bestie. Vydrancování říše, to se hodí. Super. Dáme si Bret. To, co je tohle to teda? Máme tohle a pak dáme Bretony. Dobře. Takže, hoši, my přepneme na normální postavení, ať můžeme verbovat. A já se teda mrknu. Co můžeme verbovat zde? Zde můžeme verbovat spoustu zajímavých věcí. Ale nemůžeme zde verbovat troly. Oni nemají. Potřebuju já teďka. Otázka je, potřebuju já teďka kopíníky proti velkým, že? No, úplně si nejsem jist. Necháme si dva regimenty, aby se neřeklo. Zbroj, zbroj prorážející, zbroj a štít. Nejlepší čelní útok. Naverbujeme si šampiony jedny. Nevíte, co uděláme, já si naverbuju ty dva berserkry prvé. A pak je přesunu, dáme někomu jinému, tak. Tady, tohle to všechno dáme Surtovi, tyhle ty všechny jednotky. Tohle to asi vykopneme, protože to má, to nemá žádnou zkušenost ani. A my hlavně uděláme to, že přejedeme, to je stejná v provincii, že jo, jasně. Že přejedeme takhle a teprve teďka budeme verbovat. Co mi udělat i s tím. Tak, naverbujeme si. Naverbujeme si mamuta krutýho. Ať ho má taky. Je to jenom jedno kolo, to je super. Dobře, tak, Surto. Ty přejď sem. A ty dostaneš. My naverbujeme obra. Ty budeš mít jízdu. Pány koní budeš mít a ty vozy. Otázka, jestli na to budu mít všechno prachy. Což úplně nejsem jistý. Což bychom mohli udělat to, že vylepšíme nějaký budovy ještě. Kde jsem to viděl? Tábor Sarlů jsem to viděl, že jo, tady. Takhle a takhle, náklady na udržování pro všechny vojska, výborně, to by se hodilo. Tak, klikneme kolo. Norska! Dobře. S Trogem musíme zajet do sněmu. Výborně, splnili jsme úkol, díky, tak. Přemýšlím, jak s tím naším Wulfrikem, jestli s ním zajedu spíš sem.
bude snažší, že jo? Co můžu verbovat tady? Čeho já se chci zbavit především? Já se chci zbavit jednoho regimentu, tohohle regimentu kopíníků. Chci se zbavit dvou regimentů berserkrů. A možná se zbavíme jednoho regimentu jízdy za někoho jiného, nebo tuhle jízdu si necháme. Dobře, tak to máme tři volné regimenty. Znaverbujeme jedny šampiony, to máme dva volné regimenty. A možná oštěpy, zbavíme se oštěpů, těžko říct. Dva volné regimenty, co můžeme verbovat zde? Zde můžeme verbovat teda ty šampiony, takže tam můžeme zajet, to je super. A můžeme zde, dáme si toho obra asi. Tohle bude taková jízdní pěchotní armáda. To se mi líbí, ten Surta Ek, to se k němu tak nějak hodí. Možná bych mu dal nějakýho mamuta asi ještě jednoho. Uvidíme si, na to budou prachy. Což znamená, že má vůz, má obra, má jízdu a bude mít hodně pěchoty, bude mít berserkry dva oddíly, bude mít jeden oddíl kopíníků, tak mu naverbujeme druhý oddíl kopíníků a naverbujeme mu šampiony. Takhle zatím, dobře. Aby se neřeklo. Throg. Přejde do sněmu. Jdeš tam. A příští kolo naverbuješ si nějaký troly. A s tebou teda vyrazíme... Jo, oni to berou... To je prostě, já musím takhle, jo, když takhle pojedu na moře, tak pak můžu zajet dovnitř. To je stejný smysl. Ach jo. Tak, super. A to je všechno. Tohle prohazování armád je strašně otravný a proto já většinou, když to hraju, tak prostě zůstávám furt s tou jednou a tou samou armádou, i když už je zastaralá a prostě mám v ní horší jednotky, tak já nevím, prostě s ní tak nějak zůstávám. Jo, takže přijdeme o 1500, tak jako tak, akorát si můžu vybrat, jestli přijdu o zbroj nebo o zbraně. Na kolik kol? 10, ty kráv. Pojedeme do tábora Sarlů. Tak, tady jsme naverbovaní, takže se můžeme jít prohodit. S tímhle, takže ty dolů, ty nahoru, uděláme to tak, a počkej, on má lepší to, on má lepší zkušenost, když je naverbuju tím Wulfrikem, dobře. Vy dva dolů, dáme mu toho obra, máme mamuta, máme troly, potřebujeme ještě obra, asi ne, hele. Potřebujeme pěchotu. Dobře, zatím je to takhle. Obra necháme jemu, to bude dobrý. To bude mít pěchotu, bude mít jízdu, bude mít obra. Tak. Wulfry, která má tři volné regimenty, k čemuž příští kolo naverbuje... naverbuje berserkry. Ne berserkry, šampiony. A co naverbujeme dál? This is funny. To je úplně něco typického, co by Wulfric řekl. This is funny. Co mu naverbujeme dál? Ještě nějakou pěchotu asi. Co máme za pěchotu? Máme berserkry, ty příliš dlouho v boji nevydrží, protože mají prd zbroj. Máme oštěpy, ty takový, ty už jsou taky lehce nepoužitelné. Já přemýšlím, že je odstraním. Pak máme hodně speciálních jednotek. Já potřebuji něco takovýto jádro, který bude bojovat. Naverbujeme nějakou pěchotu ještě. Klasickou. Dobře, tady jsme teda hotoví a
Ty můžeš verbovat ještě? No nic zajímavého nemůžeš verbovat. Musíme se přesunout semhle. Dobře. Tak. Ty se můžeš přesunout? Jo, tak. A Throg. Throgu, kamaráde. Ty kráso. A jasný, to potřebujeme. To potřebujeme. Jo, já jsem říkal tu pichotu, tuhle, tu, že dáme. No, nedáme, protože pro mě je lepší je vyhodit a naverbovat znovu. Fimirští válečníci. 9 jich je. Nestůrná pichota. Proč tady nemůžu ledový troly? Oběti na masakru. To je ta druhá, ne? To je ta druhá budova. Kde to je? To je tohle. Ah, fuck. Já to tady nemám kde postavit. No do prkínka. Tak zrušíme pěchotu. Zrušíme pěchotu a postavíme... No počkej, oběti na masakru, to je na čtvrtou úroveň i. Oběti na války, oběti na masakru. A já na ty troly potřebuju... Na Wyvernu potřebuju obětinu války. Obětinu masakru. Počkej, obětina masakru je ale... Masakru války, jo. Ty kráso, na Wyvernu potřebuju to hlavní. Tak kam to dáme? Proč tady mám tohle, teda tu kovárnu? Ta kovárna je dobrá k čemu? Počkej, tady to bude možná lepší. U těch trolů, nebo u těch vlků, tady taky není vidět, jo. Někde, kde nemám naverbovaný. Ne, tak ty nepotřebují žádnou tu kovárnu, nebo tohle to. Nebo, no, já je mám všude totiž postavený, to je ten problém. ty pece. Tady je nemám, dobrý. Kovárna. Na vozy je potřebuju. Jo. Jo, ona to ukazuje. Takže je potřebuju na vozy a mamuty. Na vozy a mamuty potřebuju kovárny, na Wyverny a troly potřebuju obětiny. Tohle potřebujeme takhle. Dobře. Tady stavíme co? No tady máme obojí. Máme mamuty i troly, což je teda bomba. Je to takový zparchantělý ten. Já chci tu Wyvernu ale postavit. Musíme něco zrušit tady. To je blbý ale. Zrušíme ty mamuty, protože mamuty máme tady. Tak zrušíme mamuty. Ne, zrušíme mamuty, nemusíme zrušit mamuty tady tyhle ty. Jo, my zrušíme tohle prostě jenom jednoduše tak a postavíme místo toho tamhle to. Mamuty si tady necháme, budeme verbovat v obyčejný mamuty. Ne, ty vylepšený. No ale pro Throga to znamená, že naverbujeme zatím co? Firmští válečníci. Je si docela kolik jste ty ledový? Slabé velení, regenerace a zbroj prorážející, popálení mrazem. Já nevím, si čekat na tyhle, ty bude trvat dlouho. Naverbujeme zatím dva obyčejný troly a pak dáme ledový troly. No, ale se Surkou stejně musím zajet. Se Surkou zajedeme sem rovnou. Protože tu pěchotu můžu naverbovat tady někde. Ty vole, to je hrozný tohle.
že jsem radši nenechal armády takový, jaký jsou, s obyčejnýma oštěpařema, s obyčejnýma kopíníkama. To budeme mít ale silný armády teďka. Minus 118, to není dobré. A teoreticky můžu postavit něco ekonomického zde. Tohle. Teoreticky už nemám prachy na stavbu dalších jednotek, no. Tak. My musíme někam jet a něco vydrancovat, protože už máme plno. Asi to teďka nechám bejt, takže Wulfrikovi, teda Trogovi, nechám tuhle armádu, co má. A jdeme drancovat zřejmě už. To je hrozný, to je neskušený úplně. Bych to vyházel a naverboval nový, na to teďka nemáme peníze. Ach jo, dobrý, musíme teďka. Už je zase. Jsme v mínusu, budeme ještě ve větším mínusu. No teoreticky ne, teoreticky budeme nějak stovku, sto něco. Protože jsme stavili tu budovu. Vřeštící stádo. Stáda by nás neměla ohrožovat. Tohle to musíme zničit. Norden. Kolik to má peněz? Aha. Oni to teďka znova založili. Jedeme. Jo. Počkej, tady se můžeme přes ten přístav. Dobrý. Ha, ty kamaráde, budeš muset teda čekat asi zase na svou příležitost. Armáda solidní. Ale ještě nejsi úplně připraven. A jako teoreticky ho můžu poslat, že jo, s nima. Proč ne? Můžeme mít jako dvě takové hlavnější armády a tohle jako lehce doplňkovou. Nemusíme bojovat jenom s těma dvouma armádama, ale je to snažší, je to silnější. Je to jednodušší. Hochland byl zničen, oni mi to všechno zničej, ty parchanti. Víte, co my bychom mohli zničit, totiž to? Kde je nějaký tady? Tady. Přistaneme. My bychom mohli zničit to jejich hlavní sídlo mezi tím. Jo, zajci tam. Ale jsme v mínusu 300, to je blbé, to bude muset asi teďka bojovat s tou armádou, abychom aspoň něco získali. Vypadá, že asi budeme muset bojovat tady. Což bude docela zajímavé. Což bude docela hodně zajímavé. Kdo má bot? Ty máš bot. Co ti dáme? Sněď duše. Zkáza a temnota. Velení. Oni lidi jsou docela na to velení hákliví. Až tady. Ježišmarja. Dobrý. Myslíš, že bychom mohli změnit postavení na nájezdový? Nemůžeme už. Kde může mít to sídlo? Bude někde tady. Tady někde, tady je řeka, to bude u řeky někde zase. Okej, okay, no příští kolo bude muset zautočit, no. To bude zajímavá bitva. A beráme do sídla.
Tak. Dobrý. A všichni dostali bodík zrovna, to se hodí. Těsně před bitvou. By mohl zdrhnout. Rychlost výzkumu mít 20%, no jo. Dáme si zničení Bretonie. Odklikáme si úrovně a zakončíme dnešní epizodu, protože... Tohle je dobrý, když sešlu ty... Má něco vhodného pro armádu, rychlost zaplňování jednotek, to není špatný. Ale teďka bude chtít spíš podpořit tu... ten boj. Teďka to bude chtít spíš podpořit ten boj, takže takhle dáme jim všechny ty schopnosti a my se přichystáme na bitvu proti Ostlandu. Zautočíme na ně. Bude zajímavá bitva, co od tam má všechno. Bude easy peasy. Takže v příští epizodě. Zničení poslední armády Ostlandu a pak srovnání se zemí. No, Norden asi vyplníme, no je tam co plenit vůbec. Jo, ty si hlavně přepni postavení, abych na to nezapomněl v příští epizodě, to by bylo taky vtipný. Je tam co plenit, 420 není tam co plenit, takže to srovnáme se zemí. A pak zautočíme na ten jejich hlavní sídlo, což je Wolfenburg. Dobře, já vám tedy prostě zatím moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer a z našeho Let's Play za Norsku. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.